Mám tady pár nákupů, koupila jsem korpus na věnec, ku podivu stál jenom 19 korun. Potom jsem si v domácích potřebách koupila tuto ošatku na chleba. Já už jsem velmi dlouhou dobu si chtěla koupit nějakou menší ošatku na chleba, než mám. A tahle ta se mi zdála prima, že je taková hlubší a jako užší. No a potom v práci na doporučení mé kolegyně jsem si koupila toto kozí tělové mléko a máslo. Ona mi říkala, že s tím má dobrou zkušenost, tak uvidíme. To vám určitě řeknu, jak jsem s tím spokojená. No a padla mi do oka taky tato vlasová voda. Je to na vypadávání vlasů, ale to jsem vůbec neřešila. Já jsem prostě měla pocit, že bych si měla koupit nějakou vlasovou vodičku. Já čas od času si nějakou vlasovou vodu kupuji a je to takové příjemné, že si dám trošku té vody do vlasů a ta pokožka je taková osvěžená. Tak uvidím, jaká bude tahleta. No a to je asi tak všechno, je to jenom pár drobnůstek. Zrovna jsem dokončila takový úplně jednoduchý návod na tohoto pavoučka. Oni se blíží čarodejnice. Tak by se to třeba někomu z vás mohlo hodit. On je tam připnutý takhle připínacím špendlíkem a je to strašně jednoduchý. Na těličko jsem použila zbytky černé vlny. Můžete použít i třeba tmavě hnědou, modrou. Tady jsou očička. Takový ty třepací očička, které se už dneska dají dobře koupit. Nožky jsem udělala z čistítek na dýmky, ale dají se koupit i ve výtvarných potřebách různě barevné. Já jsem tomuhle pavoučkovi dala takhle bílé. Tohodle pavoučka už mám 4-5 let možná a ty nožičky jsou taky z těch čistítek na dýmky a já jsem si je kdysi dávno obarvila jenom kafem. Udělala jsem si silný kafe a do toho jsem to vlastně namočila, aby byly takhle hnědý. Pokud vás to zaujalo a chcete si takového jednoduchého pavoučka udělat a chcete se podívat na návod, tak já jsem ho dala na Instagram. Najdete ho v Reels u mě na Instagramu. Můžete ho udělat většího, menšího, podle toho, jak chcete. Dát ho do pavučiny třeba. Připravila jsem vám takový průřez mými dny, rány i odpoledny. Ráno, když to stihnu, tak ještě pozbírám prádlo. A mažu do práce. Odpoledne jsem se zastavovala za svojí dcerkou, pozdravila Karla. Alfreda. Ahoj, Kardíku. Domů jsem přišla trochu později. Nejdřív pozdrav s kočičkama. A Polík šel rovnou spát. Chodí se slepicemi, takže hodně brzo. O
víkendu si sklidím přebytečné bundy a kabáty, už je tam toho spousta. Pustila jsem pračku. A vysavač. Ten den už jsem toho moc nestihla. Ponožky uklidím potichoučku, protože v ložnici už spí papoušek. Tato peelingová maska, jedná se o chemický peeling, je výborná. Je to směs různých kyselinek, já jsem ji na pleti měla zhruba 10 minut a opravdu mi přijde, že dobře funguje, takže se chystám na koupy plného balení. Ještě se třít pár skvr na podlaze a to je pro dnešní den úplně všechno. Mám tu asistenta. Máme tu druhý den. Rána jsou opravdu těžká, vstávat v 5 je pro mě náročné. Nejdřív nakrmit divou zvěř. Pak rychle kafe. Teď už sebou musím trochu hodit. Vyčistit pleť, používám gel. Nasadit kontaktní čočky. A trochu starosti o pleť. Tonik od Pixi. Oční krém byl v nějakém boxíku. Séra od Balei mě velmi příjemně překvapila. A tento krém také vůbec není špatný. Taky jsem ho měla v nějakém Look Fantastic Beauty Boxu. A jdeme do finále. Rychle bundu a spěcháme na vlak, jinak nám ujede. Cesty na vlak už jsou veselější, je světlo, všechno začíná kvést a dneska je opravdu krásně.
Minu starou studnu, zkontroluju, jak rostou nové lístečky. A už nastupuju do vlaku. Doma do tepláku a do trika. Pustit vysavač. A zrovna jsem měla naplánované převlékání postelí. Tyto práce se snažím dělat v průběhu týdne, abych potom měla volněji o víkendu. Ne vždycky mi to tedy vyjde. Také milujete tu vůni čerstvě povlečených postelí? Já moc. Ještě než vám ukážu pár věcí, co jsem si koupila v Tesco, mě moc toho není, jsou to jenom 3 věci, tak se ještě vrátím k hodinkám, k aplikacím, které jsem minule zmiňovala, že je používám nejčastěji, tak jsem zapomněla na 2 velmi důležité. Jednak je to placení hodinkama v obchodě, nemusíte vytahovat kartu, hodinky máte pořád na ruce, je to velice praktické, velice pohodlné. No a potom hodně používám tuhletu, tu modrou aplikaci, která je na dýchání a nebo na takovou krátkou meditaci, jestli potřebujete. Já používám v této aplikaci dýchání. Ta aplikace vám pomůže během dne se sklidnit, sednout si a sklidnit svůj dech. A to vám pomůže samozřejmě se i v průběhu dne sklidnit. A je to úplně skvělý, aby se člověk neuhnal. A já mám k tomu teda docela sklony. Tak tohle to je úplně super pomocník. No a teď už vám ukážu těch pár věcí, co jsem si koupila v Tesco mě. Po vyzkoušení pečení beránka v půjčené formě jsem si teda koupila tenhle ten z Tesco mi, protože přiznám se, líbil se mi. Vypadá dobře, ještě jsem v tom beránka nepekla. Uvidím, jak se mi podaří vyklopit. Je tam poměrně hodně takových pěkných detailů. Forma vypadá velmi hezky. Ale uvidím, jestli si bude rozumět s mýma rukama. Potom se mi ještě líbila tahle nálevka, která je pomocník při zavařování. Ona je zúžená a když budu nalívat marmeládu, tak mám pocit, že by to mohlo pomoct, protože já sice mám tuhle nálevku, ale prakticky vůbec ji nepoužívám. Je daleko jednodušší tam šikovně tu marmeládu nalít a tohle si myslím, že by mě mohlo pomoct, ale nevím, uvidím. No a tohleto je děrovač na mafiny, tak uvidím, jak často to budu používat. Líbila se mi ale představa, že udělám mafinky, udělám tam důlek, dovnitř dám nějaký krém. No a Čárlík povídá, že prý tu krabičku od beránka použije, že se mu to líbí jako nový pelíšek. Dobrý? Líbí se ti to jako nový pelíšek, jako nový domeček? No jo. Já mu to dám asi na zem, ať si trošku s tou krabicí pohraje. Tak dneska bude mít nová ošatka premiéru. A pěkně kynout chlebíčku. Za chvíli se budu chystat na odchod, protože se jedu podívat na burzu a výstavu minerálu do Tišnova. Ale ještě předtím, než se začnu balit, tak vám ukážu pár spotřebovaných produktů. Spotřebovala jsem krém vitamin E 2%. Já jsem si na ukázku nechala tento 5%, abyste to viděli, jak to vypadá. Je to úplně takový jednoduchý krém, já jsem s ním byla spokojená, více mi vyhovoval tento 2%, tento 5% už je poměrně hodně mastný na mě, ale používám ho na noc, ne teda každý den, ale čas od času ano,
takže to bude určitě vhodnější pro suchou pleť. Krém mi vyhovoval, byl příjemný, takový jednoduchý, dobře se roztíral, nedělal žádné problémy s make-upem nebo v kombinaci ze séry, takže jako proč ne, pokud máte rádi tyhle jednoduché krémy z lékárny. Tak, může to jít do koše. Potom tu mám spotřebovanou zubní pastu i ústní vodu od Elmexu. Já mám značku Elmex velmi ráda, opakovaně ji kupuji, mám s tím velmi dobré zkušenosti a v nějakém nákupu jsem dostala, nevím teda jestli k zubním pastám nebo k té ústní vodě, to už si nepamatuju, i kartáček Elmex a ten je teda výborný. Musím říct, že je úplně výborný. Mám i takový dojem, že mi víc vyhovuje než Curaprox, takže i kartáček je skvělej, ale ten mám ještě v koupelně. Potom jsem dopotřebovala, nebo my oba dva jsme dopotřebovali tohle mýdlo na ruce. Já ho kupuji v Oriflame opakovaně, mají tam různé vůně. Tohle zrovna byl citron a verbena. Mám i jiné vůně a mám to velmi ráda. Pro mě je to velmi příjemná, možná pro někoho intenzivnější vůně, ale pro mě je to velmi příjemné, stačí jedna kapka, dobře umývá, nevysušuje ruce, skvěle se s ním pracuje. Takže nemám od toho zadělané celé umyvadlo, prostě super a vydrží to velmi dlouho. Je to sice dražší, ale zase na druhou stranu opravdu to vydrží dlouho a nemusím se u toho rozčilovat a vstekat, tak jako u některých jiných mýdel, které jsou plné gelu, všude mi to padá a stejně to nepění, takže s tímhle jsem velmi spokojená. Potom jsem od značky Laneige spotřebovala tuto masku na noc. Tato maska mi velmi vyhovovala, byla velmi příjemná, stačilo jí velmi malé množství, takže mi vystačil i tento maličkatý kelímek na dlouhou dobu. A značka Laneige mě velmi zaujala, takže určitě v budoucnu si něco od této značky koupím. Minimálně tuto masku. No a kávu od Coffee Spotu se u nás viděli už mockrát. Tohleto je zrovna z jejich limitované edice, ta naša nekyselá. Vy, co mě sledujete, víte, že mám kávu od Coffee Spotu velmi ráda a do presovače domů kupujeme pouze tuto kávu. Takže super, můžu doporučit, vyzkoušejte, třeba vám bude vyhovovat. No a to je všechno, já se jdu teďka jenom najíst, máme dneska zapečené těstoviny a potom už se budu připravovat na cestu. Pokud to bude možné, tak vám udělám i nějaké záběry z cesty, ale nevím. Nevím ani, jestli bude možné točit něco v tom areálu. Takže šlapu na vlak, za chvilečku tam budu a hlavně teď, aby jsme se tam dobře dostali, v pohodě, koupili lístky a nebylo tam moc lidí. Ještě se snažím otestovat nový systém uchycení kamery, mám to tady takhle. Tak tohle to je úplný závěr dnešního vlogu. Já zatímco se s vámi budu loučit, tak sklidím velikonoční výzdobu. Včera to bohužel nešlo vůbec točit na té výstavě těch minerálů. Bylo tam velké množství lidí a i bylo docela problematické tam fotografovat, takže bohužel jsem vám vůbec žádný záběr, kromě záběru na záhonech krásných kytíček, nepřinesla. My se za chvilečku naobědváme a vyrazíme na výlet. Ještě uvidíme přesně kam, jestli to bude zoologická nebo nějaká výstava. A pokud to bude prima a bude možné udělat nějaké hezké záběry, tak to uvidíte v příštím vlogu. Mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj!